Takže si najděte jiný způsob vyjadřování, nebo takový, abyste neobtěžoval ostatní občany. Kdybyste spíš těm lidem, kterým to vadí, to vysvětlit. Postaráš se pořád stejně vysvětlit, že... Když budete mít puštěný rádio, váš soused a vám se to nebude líbit, tak on se vyjadřuje, ale a vám to nemůžete nic. Když jsme od těch příkladů. Pane, slyší tady, já od 10 do 6 je noční klid. A na to jsou hygienický normy, pokud vás to od 6 do 10 ruší, a když vás to ruší od 10 do 6, tak pořád se na to stavilo hygienický normy. Dobře, a můžete mi říct, jak teda jinak můžu vyjadřovat, jak můžu jinak využívat svoje ústavní práva? Jakým způsobem? Já do toho říkám ústavní právo, který říká, že můžu vyjadřovat své náboženské přesvědčení na veřejnosti slovem i písmem. Ano, můžete. A to právě činí. Ale pokud to pohoršuje ostatní, tak jste se dopustil... Tohle to pane pohoršuje. Já nevím, kdo já volám. Nám bohužel lidi se nemusí svěřovat, kdo volá. Takže zkuste to ještě jednou se dotázat teda. A ne na zábor. Já už jsem se dotázal na to. Ale vy jste se dotazoval na zábor, to opravdu nečím. Já jsem se nedotazoval na zábor, já jsem se dotázal na to, jestli můžu kázat na ulici. A paní mi řekla, že pokud nečiním zábor, tak si můžu říkat, kde chci, co chci. No to je to, co mi řekla. To je pravda. No teda nevím, co paní má na starosti na městském úřadě, ale bohužel v tomto případě se neznám úplně tak legislativně. Už to nebaví, to tady pořád řeší. No, věřte mi... Se domluvíme příště to necháme poslední správní úřad. Prosím? Že příště to necháme poslední správní úřad, jestli vám to povolí nebo nepovolí. Souhlasíte s tím? Budeme ke správnímu řízení a nám se rozhodne. A buď vám dají povolení na pořád, anebo dají za pravdu mám. Já jsem se snažil vám jít vstříc posledně, já nevím, jestli to byl vy tam na tom trhu. Tak. No, tak jsem na ten úřad šel a tam jsem se na to informoval. V momentě, kdy si na to lidi začal stěžovat, a můžeme to připodobnit v té hudbě hlasité. No, můžeme to připodobnit parkování, protože já nedělám nic. A je závazná norma, že co zákon nezakazuje, je dovoleno. To je pravda. Já nedělám nic, co by zákon zakazuje. Tak si přečtěte veřejný pořádek, 47. Přečtěte paragraf 47 zákona 200 z roku 1990 o přestupcích. Načtete se tam, co znamená rušit veřejný pořádek. A popovídáme si potom. Děkuji.